taky měl strach, ty. Ty vole, dobrý jako. Tak to bylo pěkný, ty vole. Myslím si, že dneska jsme si to velice užili. My to tady zakončíme kebabem. Na krásném místě. Snad nemáš ani tu venku. Čus párce, já si dám u novýho videa. Dneska trošku netradičně jsme jinde na dílně, ne u mě. Jsme u Michala. Tady. A koukneme se teda tady na diskýtu. Na vejfu. Jo. Já jsem to pořád ještě teda neviděl ze spod. Je to takový tady trošku jako lištička. Chybí tady rezerva. A my jsme teda říkali, že původní plán byl takový, že bychom vyrušili ty zadní tlumiče. Ale potom, co jsem si udělal research jako na internetu, tak oni vyndavají tady ten. Ten velký tady, jo. Takže ten asi teda vyndá. Ty vole, je to jako lehce orezlý, no? Ale je to dobrý. No, takže tady ten půjde pryč. A je to lehce vyto, no? Lehce vyosený. Ale v pohodě asi. No, tak že to má kryt nádrž. To jsem se bál, tady to. Jo, tak oho. Je tam neprostý. Ty vole. A tady to taky asi jako měl na něčem. Příprava třeba jo. Na jiný ten motor. Ty má jako, no a tady ta paska jo, no. Zubní, ty vole. Ty víč jo. Byla asi na Poláka prostě. Podle mě to je zaprskaný a foukalo to, tak to zatáhli ještě. A nebo... Ty vole, ono to je celý všude. Jestli jako. Katíky nedával, proč? Myslíš jo? Ty vole, ale proč je to jako všude? Fuj, tak to je hnusný, ale... Tak to je nechuťák. To trošku. No. Ono nejhorší, že tady nikde není žádný jako pružný díl. Jo, jasný, že to je všechno na to. Je to je pevný, všechno, až dozadu. No hele, a k těm svodům. Počkej, tady jde tam vidět někde. Ale tam je ta příruba nějaká jiná už, ty vole, se mi zdá. Tady má z 1000 podložek. To je klasická dupa. Víš, jak je tam, tamhle, jak je ta drážka mega. Tam, jako, jo, to jo, nevypadá jo, vůbec jo. Jak originál tady ten kus. Aha. Ale asi možná nebo, nevím. Ale to bude dobrá domovina, tady ta pastička, ty vole. Už plesnivý trochu. Ty vole. No, tak co? Dobrý. Nádhera. Ještě kartáček a zubní pasta, je. No. Ty králo. Tak já nevím, jako co s tím, jestli s tím jako něco dělat. Já nevím, ty vole. Spíš, jestli to jako drží, tak asi no. Tím dobrý. Zimule si... Jestli jsou plný. Jako, jako nezní to, jako že by byli vybraný. On bude tlumit teda hodně tenhle ten. Jo. Nějako lehce... Nějak zvoní ty vole už. A celý je to tady nějaký... Je to takový posvarovaný celý, tohle jako mě, divně. Tohle tohle je... Ale tady už se ztrácí tady. No, tady už si tam tady už má tak, tady už má tak 3 mm. Co stenčuje. Ale spíš jako tohle mi nepřijde o Rigo Svar, jako. Víš, no to asi. To je nějaký celý tohle. Tady... Jestli není vykuchaný. Víš, že to je řízlý tady. Jo, jo, jo. Ale to by zase musel mít nějaký tuňák, ty vole, to si nemyslím, ty vole. No spíš, já nevím, ty... Proč by ty dělal nějakou? Přišlo, že by to mělo nějaký zvuk. Ne, to nemá zvuk. Tenhle je. Tenhle je cítit, no. A tady lens podle mě bude i takhle přepážka. Aha, jak je to tady vypálené? Jo, jo, tady má trubka a tady takhle jsou přepážky a tam se to... Aha. Já ne, jako vevnitř něco bude, to je jasný, ale... Nějaký přepážky, on třeba nebude plnej vaty, víš? No, co jsem koukal na těch videích, tak dávají právě do prdele tady ten velký, jo. Myslím. No nic, no. Asi jakoby je v pohodě, že se to dá říznout tady. A celý sundat. Žáky ty. Ty vole, ten diferát. Tohle to se mi zase nelíbí, jakože nastříkaný rám OK, ale no. Když pak máš zastříkaný no, ty šrouby a to, víš, no prostě. Jasně, jo. No to mě právě taky sere. No a hlavně tady jako.
ty pičo, to jako nevím, no. To pak vždycky, když to chceš povolit, tak no, tady ten dvakrát větší klíč, ty jo. Jako tady něco po ty krásu, tak no, dobrý, no. Prostě no, Polák. Spíjáme se na šrubě. Tady je ta vrstva. Ty krávo, no. Nešetřil, jako. No, otázka, jestli to dělal on. No, jasný, jo. Tady možná si nemám spona, víš. Aha. Má to taky divný tvar. Ale tady jako... Ne, jako tady je... po pohodě. Ale... Jo, ale... Tohle ten předek se mi nějak moc nezdá jako celý, no, takový divný. Tady prostě... Já vám nevím. Tohle to je divný. To, ale tohle mě zajímalo, co se s tím dělalo, jo. Mrtváska. To drží co tohle? Prosím. To vůbec nevím. Ale už jsem na ní taky koukal, ty vole, že jako... No, ale drží hodně věc. No, tak to aspoň šmiknu tady, ty vole. To je ta nádoba. Jo, to je ta nádoba na ten vzduch. Hezká. Ty vole, ale jako... No. Úplně možná jako by stálo za to asi popřemýšlet o nějaký... Tak, takhle jsme dělali na pólu ty ve levou vanu, převodovky. No. Vypadalo takhle. Já jsem vždycky utřel, no. A třeba za 5 minut už byla vlhká. Fakt, jo. Prostě prolíno. Aby to nebylo to samý, že do toho dloubneš. Ty vole, no, do toho bych radši nedloubal, no. No pak jako spíš bacha v terénu. No, no. Že zrovna tohle není věc, která by neměla být odkrytá, ty vole. Já se pak kouknu, kolik schválně stojí nová, já nevím, ty vole, už by to nemuselo být tak drahý tady na to, ty vole, ale tohle je zvláštní, no, teda. Je se jako dobře přístupná. Ale ty vole, jako v terénu prostě o ní nechceš tady. Že jebneš, víš? O nějakej, no, no, no. Má jenom jednu, jo? Ale se to zvedá celá rychle, ne to? Docela ano. Nevidíš? A tak se tam podívej, jestli vidíš ten svěrač. Ne, počkej. Jo, vidím! Jo, počkej. Ty vole, ono to by mohlo jít. Jo, tak něco tam jde vidět. Takový boko. Sauron tam, ty vole. Hele, takže je to venku teda. Ale je to macík jako. Tak uvidíme. Fuček je teda tady hotov son, akorát to takto, a já jsem tady voloupal tadyhle ty nánosy toho, já nevím co to bylo, jako nějaký tmel nebo tekutý kov, nevím, a nikde tady žádná díra jako vyloženě není, tak absolutně nechápu, k čemu to tam bylo, jo, to jsme se jako shodli, že teda, že nevíme. A tady je vejfuček takhle krásně teda, tak si dáme asi první start. Jsem na to sám zvědav, jako, teda. No taky to bude asi jiný v tahu, viď, pak ten vejfuk, jako. No jasně, tak na volno bych je to jiný. Jo, takže to tam je zpátky, je to krásně srovnaný a půjdu si to najignout, teda. Ty vole, se na to zvědav, ne? Aha. Ale ufouknul se ty. Ufouknul, no. Některý docela si sednul. To tě úplně asi vyfoukl. Yeah.
Takže hele, my máme hotovo a já jsem velice spokojen, protože to zlepšilo jako výrazně vlastnosti vozu. Jsem zvědavý, co na to řeknou sousedi, i když zas tak úplně brutální to teda není, jak jsem si myslel, že to bude, trošku jsem se toho bál, ale je to tak jako akorát za mě, že to není nic hroznýho. A co se mi teda líbí, že by to od toho auta někdo nečekal, že to bude mít takovýhle zvuk, takže to mě velice těší a atraktivně uděláno, takže jako paráda. Hezký to. Takže párci, my jsme se od Michala přesunuli ke mně na dílnu tady a udělal se pár teda novinek. Já tady mám od Kuba vypučený dvacky z Defendera novýho. Protože moje disky jsou u Ogiho v lakovně, to se dozvíte potom, co s tím dělá. A já jsem dneska si to auto chtěl poprvý jako umejt, protože jsem ještě na to vůbec nešach. A hlavně si vyměnit vlastně žárovky nebo výbojky za ledky, jo. Protože samozřejmě po dobré zkušenosti, velice dobré zkušenosti a spokojenosti s ledkama, co mám od auta ve stylu, tak se mi napsal opět a prostě mě vybavili komplet celou sadou tady na Land Rovera, jo, na Discoveryho. Jako jsme se dohodli s paní, že mu budeme říkat Diskito, jo, takže Diskito. Takže tady Diskito bude celý ve full LED, jo. Takže se na to zvědav. Jediný, co tam nebude LEDkový, tak budou tady parkovačky, jo, protože ty předěla, nebo jakoby dám tam oranžovou a bude to jako US svícení, jo. Uvidíme, jak to bude vypadat, ale takový je záměr. Jinak všechno bude v LEDce, to samý vevnitř, zpátečky, to je samozřejmě, protože s tím jsem byl velice spokojený. A ty předky mi prostě chcípaly, mě to štve, jak s tím sem tam jedu, tak prostě nesvítí to pravý světlo, což je blbý. A tadyhle ten Xenon, ta výbojka, tak ta už taky odumírá, jo. Takže to skoro vůbec nesvítí, takže jsem jezdil na mlhovky, na tuňáka klasicky, jo. A teďko si to teda přehodíme celý na ledky. Já vám ukážu teda takhle celou sadu. Tady mám ty parkovačky. Jinak v tom Discovery jsou vlastně tadyhle ty, co se týká interiéru. Jich tam fakt hodně, tady máme zpátečky, teď nevím, tadyhle ty to byly. Tyhle ty zpátečky. Tady si je to místo výbojek, D2, jo. Tady máme, teď nevím, který to byly, ale je to, jedno jsou dálky a druhý jsou mlhovky. Takže to si tam dáme. Bych ještě jednou chtěl poděkovat takhle do videa, Auto ve stylu, moc krát děkuju. A samozřejmě, jako minule, nechám vám tam slevovej kód, bude i tady ve videu. Takže kdo by si chtěl objednat nějaký ledky, vřele můžu doporučit. Já to vlastně teď mám na všech autech ledky a nemůžu si to vynachválit. Takže velký dík a jen doporučuju. Jinak ještě, co se týká novinky, když už jsem tady mluvil o Kubajzovi, jo. To naše kamarádství mě stálo plno peněz, už jenom tady diský to, jo, tak to mě taky k tomu z části navet on, jo. A další věc je ta, že jelikož fotí jakože fakt dobře, tak to asi, kdo ho sledujete, tak znáte, tak tady jsem zainvestoval do 35-1.4, jo, do G-Masteru. A to jsem udělal z toho důvodu, aby byly takový ty close-upy, takový ty cinematický, jako ty trošku uvidím, jo. Já vůbec jako nevím, jak to dopadne, ale ještě jsem pořídil takovýhle filtr, že by to mělo vypadat víc jako líp, nebo cinematicky, jo. Takže jsem na to sám zvědavý, já jsem to ještě neviděl, včera jsem točil s tím na CarPragu, a ještě jsem to nedal do iPadu ani do kompu, takže uvidíme, pustíme se teda do ledek a snad to bude svítit, já si myslím, že jo. Jdem na to.
My si krásně vyměníme, opět jako v multivanu a v oktávce, tyhle za žloutlý světla a za pěkný letky. Prostě to musí být v každém autě, protože to auto to úplně změní. Jak už to jde vidět, mám to už tady dole nainstalovaný, takže to je velká paráda. A to mně se to prostě líbí, no, jako takhle. Takže vyměníme si tohle žlutý, tohle žlutý a bude to cajk. Klasický párci, zapomněl jsem dotočit konec videa. Je teda o nějaký, já nevím, měsíc, možná měsíc a půl pozdějiš. Já to tady furt ladím, jo, to auto, ale vzhledem k tomuhle dílu, že jsem to stříhal včera, tak jsem si uvědomil, že prostě nemám konec, tak ho dotáčím teď. Takže my jsme vlastně s Michalem naladili teda jako provizorně vejfuk. Opravdu to bylo provizorní řešení. A viděl jsem vlastně poprvé celý to auto zespoda, což teda ten vejfuk, to je katastrofální. Takže to budeme potom nejspíš řešit asi s Michalem jako nějak celkově, že bychom to vyměnili jako celý. Když ho teda seženu, zatím se mi to nepovedlo, rovnou bych vyměnil i ten díl vlastně s těma katama, aby to bylo v cajku, protože ono tam prostě, jak to bylo obalený, tou pastou, tak prostě nic moc dobrýho. Zatím jsem teda furt ve fázi toho, že skáním ten vejfuk. Ono úplně jak tady toho tolik není, těch aut, tak je to docela těžký něco sehnat, takže možná bych to řešil tou formou, že bychom to vytvořili jako custom. Ale uvidím, protože s Michalem jsme dohodli, že mi vlastně bude dělat vejfuk i na Porsche'áku, jo. Takže nabíhejte k němu na Instagram MK Garage a ukažte mu trošku lásky tady od Danči. Opravdu šikovný kluk, prostě dělá vejfuky na X out a opravdu to s tím umí fakt jako bravurně, jako svářecí schopnosti a tohle se na to hrozně obdivuju teda. Takže to tady řeším celou dobu, já vám to auto ani nemůžu ve finále jako ukázat celý, protože už se to trošku změnilo, takže nechci předbíhat v těch dílech dalších, jo. Ale no, prostě jo, dali jsme tam vlastně komplet celý letky, dával jsem je i tady dozadu, plus jsem tady udělal i vlastně z PPFka takhle tu zatmavovací folii. Já jsem chtěl původně vyměnit vlastně i ty celý světla za ten facelift, ale ve finále se mi to i takhle docela líbí, takže uvidím potom třeba do budoucna. Zatím jak jsem zatmavil tu zpátečku, tak to jde i k tomu modrému autu. A jak je tam ta letka, tak je to naprosto brutální. Svítí to fakt jak blázen. Už jsme si ukazovali jak na multiáku, tak i na oktávce. A tady to není o nic jiný. Takže tohle tam mám. No, takže tohle by bylo pro tenhle díl asi všechno. Nabíhejte teda k Michalovi na Instagram, máte ho dole v popisku. A no, doufám, že vás tady to bude bavit, jako mě to baví neskutečně, je to fakt něco jiného. Už tady mám nějaký dobroty, jo, takový na to auto a tohle, už se to trošku změnilo, takže myslím si, že je na co se těšit v následujících dílech. A teď jsem se teda věnoval tady vyfoukávání dutin, to jsem teda netočil, to mi nepřijde úplně vůbec jako zajímavý, takže jsem vyfoukal dutiny voskem, vlastně abych to ochránil ještě před zimou proti korozi a tak, no. Takže těším se na vás příště, dejte mi vědět, jak se vám video líbilo a mějte se hezky, čus. We full of life, you keep the change, keep the change.
change, I stay the same. You must be blinded by the light.